Druhá světová válka, část 15. V mém mapování průběhu druhé světové války, zatím se jedná jenom o východní frontu, později se podívám i na další světová válčiště, jsem dospěl k fázi po vítězných ohromných bitvách u Kurska a o Dněpr, vytlačování německých vojsk z území Sovětského svazu a na začátek bojů Rudé armády proti Wehrmachtu i na cizích územích. Již jsem zmiňoval velkou ofenzívu Rudé armády při operaci Bagration, ke které se samozřejmě podrobně vrátím, a její součástí Lvovsko-Sandoměřské operaci. A právě touto operací dnešní povídání zahájím. Cílem této operace bylo vytlačení německých vojsk z Ukrajiny a postup do Polska až k řece Visle. Od 20. spíše však 22. června probíhala zmiňovaná operace Bagration. A protože překvapivý postup především přes Pripjatské bažiny těžkou technikou Němci naprosto neočekávali, mohlo dojít 13. července k zahájení právě Lvovsko-Sandoměřské operace. Sověti na tomto místě, tedy na Ukrajině, měli sice jen velmi mírnou převahu v lidech, za to v technice, tedy v počtu děl, minometů, raketometů, tanků a letadel, Němce velmi výrazně převyšovali. Tudíž německá obrana nebyla schopna tento příval nejen odrazit, ale i zadržovat. Již první den útoku při této operaci postoupila sovětská vojska 20 km hluboko do německé obrany a tvrdošíně postupovala dále. Pokoušela se dokonce obklíčit německé pancéřové divize, kterým by tak hrozilo naprosté zničení. Němci se sice snažili bránit protiútoky, ovšem bez válného výsledku. Prostě tlak velikého množství sovětských tanků se zastavit nedal. Ofenzíva Rudé armády byla tak rychlá, že dne 18. července obklíčila město Brody, kde zůstalo odříznuto od zásobovacích tras 45 německých vojáků. Ti se sice pokusili o průlom a jim uniknout z obklíčení, ale bezvýsledně. Hlavní válečné trumfy již pevně držely v rukou Sověti. Bránící se německé jednotky nejprve mohutným tankovým útokem rozdělili na dvě skupiny a postupně celé německé uskupení zlikvidovali. Uniknout z tohoto kotle se podařilo jen několika desítkám německých vojáků. K Rudé armádě se připojila partizánská polská zemská armáda a společně 27. července osvobodili Lvov. Za dva dny, tedy 29. července, začal útok na Sandoměř s podobným výsledkem jako v případě Lvova. I zde byly německé jednotky rozprášeny, a to i přesto, že do bojů byly nasazeny ve větší míře německé těžké tanky Tiger II, které se střetly s též novým těžkým sovětským tankem IS-12. Němci v bitvě o Sandoměř přišli o 12 těchto nových tanků a to hned, jakmile dorazili z Německa. Lvovsko-Sandoměřská operace trvala od 13. července do 29. srpna 1944 a skončila jednoznačným vítězstvím Rudé armády. Vrchním velitelem Rudé armády byl v této operaci maršál Ivan Stěpanovič Koněv a zúčastnilo se jí 1,2 milionu rudoarmějců, 2200 tanků, 2800 letadel a 13900 děl minometů a raketometů. Sovětská strana v této bitvě ztratila 198 tisíc vojáků. Na druhé straně bitvy, kromě německého Wehrmachtu, se zúčastnilo i Maďarsko. A vrchním velitelem byl generál Josef Harp. Ten měl k dispozici 900 tisíc mužů, 900 tanků, 700 letadel a 6300 děl a minometů. V bitvě o Lvov a Sandoměř ztratili Němci více mužů než Sověti, a to 350 tisíc. A teď je čas, abych se opět vrátil k velké ofenzivě Rudé armády při operaci Bagration, od níž jsem si odskočil k líčení bitvy o Lvov a Sandoměř.
Všeobecný útok v rámci této operace byl veden po celé šíři fronty. Vojska 2. běloruského frontu do 27. června pronikla až k Dněpru, dobila schodu Mogilev a 1. pobaltský front prolomil na Vitebském směru německou obranu a do 29. června obklíčil a zničil německý armádní sbor v této oblasti. 1. běloruský front obklíčil v prostoru Bobrujska 6 německých divizí německé armádní skupiny Střed a začala i zde hrozit naprostá zkáza této velké německé armády. Hitler reagoval svým obvyklým úkonem. Vyměnil v čele této armády maršála Buše za maršála Waltera Mordla. Ale popravdě řečeno, maršál Buš byl jedním z nejméně schopných vojevůdců německých vojsk na východní frontě. Mordl se pokusil situaci zachránit tím, že se pokusil přemístit z jihu několik divizí, ale jejich pobyt byl velice stížen a zpomalen činností partizánů, kteří Rudé armádě v týlu nepřítele velice pomáhali. Té se podařil klešťový obchvat a dne 30. července osvobodila ze dvou směrů běloruské hlavní město Minsk. V kotli se zde ocitlo 5 německých sborů. Ty se sice vehementně snažili probít se z obklíčení, ale veškerá jejich snaha byla marná. Do 11. července byly tyto svazky totálně zničeni. Jen v tomto kotli u Minska měli Němci 70 tisíc padlých a 40 tisíc vojáků zajatých. Sovětské vojenské velení v čele se Stalinem Stavka zcela správně předpokládalo, že Němci přemístili část svých vojsk u Ukrajiny na pomoc obraně v Bělorusku. Proto dne 13. července zahájila vojska 1. ukrajinského frontu pod velením maršála Ivana Koněva onen již před chvilkou zmiňovaný útok na Lvov a Sandoměř a nezadržitelný útok se valil i proti německé obraně v Pobaltí. V polovině července Rudá armáda osvobodila hlavní město Litvy Vilnius a v útoku pokračovala celým Pobaltím s cílem odříznout skupinu armád sever od zbytku Třetí říše. Zároveň, třetí v pořád mluvím o operaci Bagration, třetí běloruský front obsadil Kovno a Vilno a pronikl až k hranicím východního Pruska. 1. běloruský front prolomil u Kovelu dne 24. července německou obranu a o den později vstoupila Rudá armáda do polského města Lublin. Útoky, a to ohromnými silami, probíhaly po celé frontě. Na Ukrajině pronikla dne 29. července Rudá armáda až k Visle, vstoupila také na polské území a současně si připravila dobré výchozí pozice na osvobození Moldavské sovětské republiky a na útok proti nacistickému Rumunsku. Koncem července postoupily jednotky Rudé armády a polské východní armády pomalu až k Varšavě, kde zatím dne 1. srpna vypuklo povstání. A zde se názory historiků výrazně liší. Jedni tvrdí, že Stalin nechal útočné boje zastavit a nekomunistické povstání ve Varšavě utopit v krvi. Jiní historikové oponují tím, že sovětská a polská vojska se neustále pokoušela o útoky na Varšavu, ovšem byla odražena silnou a skonzolidovanou obranou Německa. Je také potřeba vzít v úvahu, že jednotky Rudé armády útočily již bez jakéhokoliv odpočinku více než 40 dní. Rudá armáda překonala za tu dobu několik set kilometrů a po celou tu dobu sváděla velmi těžké boje. Vojáci byli již na pokraji svých sil. Armády si nutně potřebovali oddechnout, doplnit prořídlé stavy jak lidí, tak techniky a hlavně zajistit nové zásobovací trasy. Pravdou ovšem je i to, že Rudá armáda dlouho odmítala byť jen poskytnout povstalcům přísun zbraní a střeliva. V této době ještě dílčí boje trvaly do 29. srpna, ale pak se fronta stabilizovala. Když se podívám na důsledky operace Bagration,
podívám se ještě předtím podrobněji na to Varšavské povstání. Než o něm začnu povídat, musím se zmínit o prvním povstání ve Varšavě, o kterém jsem zatím nehovořil, a které se konalo v roce 1943. A jednalo se o židovské povstání ve varšavském getu. To vypuklo 19. dubna 1943, kdy již židé internovaní v naprosto nelidských podmínkách ve vytvořeném getu na území města neviděli jinou cestu, nežli povstat. Od roku 1940 soustředili nacisté do get naprosto přeplněných v různých polských městech více než 3 miliony židů. Největší z těchto get bylo založeno 15. října 1940 ve Varšavě, kde se na 2,4% rozlohy Varšavy muselo tísnit přibližně 30% obyvatel města. Bylo jich zde internováno přes 380 tisíc. Mnoho lidí zde zemřelo hlady, na následky krutého mučení anebo na různé nemoci, neboť zde naprosto neexistovala organizovaná lékařská péče a ti z židovských lékařů, kteří přežili, neměli žádné léky. Odtud pak byla postupně posílána skupina za skupinou do různých vyhlazovacích koncentráků. A přišlo léto roku 1942. Na 300 tisíc lidí mělo být odesláno do vyhlazovacího tábora Treblinka. Židé zprvu nechtěli podnikat žádné akce, neboť se domnívali, že jejich příbuzní, kteří byli odtransportováni jako první, jeli pouze do jakýchsi pracovních táborů. Posléze i do uzavřeného geta pronikly zprávy, že Treblinka je vyhlazovacím táborem a první židovský transport šel rovnou z nádraží do plynu. A Židé se rozhodli bojovat. Založili odbojové organizace Židovská organizace bojova a Židovský svazek vojskovy. Vysocí představitelé nacistů chtěli geto zrušit do roku 1942. Později to přeložili na rok 1943. Když do geta 18. ledna 1943 vpochodovalo 1000 německých vojáků, aby sehnali další Židy k deportaci, nikde nikdo nebyl. Lidé byli poschováváni. A až do 22. ledna partizánským způsobem Němce přepadávali a od nich tak získávali zbraně a střelivo. Přesto, že byla ozbrojena jen desetina lidí, podařilo se jim první oddíly zahnat. Ale židovské ztráty v těchto bojích dosahovaly ohromných čísel. Bylo zabito až 80% těch, kdož bojovali. Židé věděli, že další akce přijdou brzy a proto se na ně připravovali. Bylo postaveno mnoho úkrytů a bunkrů, byly navzájem propojeny kanalizací i elektřinou a vodou. Každý bojovník měl revolver z 10 až 15 náboji, měli i granáty a především si vyráběli molotovovy koktejly. Těžší zbraně téměř neměli, jen několik pušek a buď jeden, jiné zdroje uvádějí dokonce i 3 kulomety. Měli velmi málo munice. Naopak, Němci, když do geta vjeli, měli obrněná vozidla, včetně tanků, plamenomety i dělostřelstvo. Polské odbojové organizace se Židům uzavřeným v getu snažili pomoci tím, že útočili na německé jednotky před getem a také se snažili dovnitř propašovat zbraně a munici. Němci zaútočili 18. dubna 1943 na večer, kdy bylo geto zcela obklíčeno. A následující den ráno, bylo to v 5 hodin, Němci vtrhli dovnitř. Byli však zaskočeni mohutným útokem Židů a couvli. Poté byl vystřídán velitel zásahu. Namísto Wehrmachtu se velení ujal SS Gruppenführer Jürgen Straub, ale i on musel večer dát rozkaz ke stažení. Následující den zaútočili SSáci na hlavní baštu odpory Oranovské náměstí. Velké množství se jich snažilo dostat do budovy, ale pak vybuchla nastražená bomba a mnoho německých vojáků zabila. Proto použili plamenomety a vypudili z domu obránce,
kteří se ale po vyprázdnění nádrží v plamenometech zase vrátili. V následujících dnech dobývali Němci domy pomocí plamenometů. Definitivně pobyli obránce ústřední budovy odporu a vůdce povstání Mordechaj Anielevič si musel najít jiné místo na koordinaci bojů. Koncem dubna již byla většina bunglů a chodeb odhalena a vypálena plamenomety. Domy byly srovnány se zemí. Povstalců valem ubývalo. Nevzdal se nikdo, téměř nikdo. Byli však postříleni nebo upáleni plamenomety. Židé začali prohrávat. Ostatně nic jiného se ani nedalo čekat. Mnoho povstalců raději spáchalo sebevraždu, včetně vůdce povstání Anieleviče. Ale několika stovkám z nich, tedy ze Židů, se podařilo z geta uprknout a byli schováni polským odbojem vně geta. Dne 16. května byla dobyta a vypálena synagoga, čímž byl organizovaný odpor povstalců zlikvidován. Nikdy se však Němcům nepodařilo najít všechny povstalce. Ještě po mnoho měsíců podnikali jednotlivci útoky na německé hlídky. Z uprchlých Židů se stali partizáni a bojovali proti Němcům. Ale i mezi partizáni se našli antisemité polskými partizány, kteří Židy udávali. Takže většina zbouřených Židů byla postřílena. Přesto se však některým podařilo přežít a zase se zúčastnili varšavského povstání v roce 1944. Při tomto povstání padlo v boji kolem tisícovky Židů. Přesná čísla nejsou k dispozici a stejně obtížně se určoval počet zabitých německých vojáků. Nejspíše však padlo něco mezi 300 a 500 Němci. Židé sami věděli, že při povstání zvítězit nemohou, ale rozhodli se raději padnout v hrdinném boji, než se jako ovce nechat odvést do Treblinky a splinovat. Faktem je, že několik židovských obyvatel varšavského geta se podařilo přežít do konce války, což by se bez povstání v getu zcela jistě nepodařilo, protože Němci plánovali naprosto všechny Židy z varšavského geta pozabíjet. A po tomto intermecu z židovského povstání v getu Varšavy se vrátím k varšavskému povstání. Toto povstání vyprovokovala polská zemská armáda, což byla nejsilnější polská odbojová skupina v zemi. Povstání bylo naplánované tak, aby vypuklo ve stejnou dobu, kdy Rudá armáda zvenčí na Varšavu zaútočí. Jelikož se však jednalo o nekomunistický odboj, chtěli předáci odbojové skupiny osvobodit město ještě před příchodem Rudé armády, aby polský národ nemusel být vděčný Stalinovi a zamezilo by se tak ustanovit Stalinem loutkovou komunistickou vládu v Polsku. Toto povstání mělo být poslední fází akce Bouře, která měla zahrnovat povstání proti nacistům po celé zemi. Bylo to však poněkud nerealistické a lze říci, že to byly fantasmagorické plány. Ani povstání po celém Polsku by totiž nevedlo k úspěchu. Německá branná moc byla pro povstalce příliš velkým soustem, takže plány na osvobození země vlastními polskými silami byly pouze snem. Konec konců, vždyť Německo regulérní řadovou polskou armádu porazilo za 14 dní fakticky. Varšavské povstání nemělo vůbec žádnou naději na dlouhodobý úspěšný boj bez pomoci zvenčí, tedy Sovětů. Povstalci neměli ani dost bojovníků, ani zbraní a navíc německé branné síly se o povstání dozvěděli vinou polských zrádců a kolaborantů nasazených mezi povstalce o hodinu dříve, než nemělo vypuknout. A zavčas Němci stihli obsadit všechna klíčová místa, takže se povstalcům překvapením nepodařilo získat především sklady zbraní. I když povstání vzniklo především proto, aby Polsko neosvobodila Rudá armáda, očekávali povstalci, že jim právě ona dodá velké množství zbraní a munice. Je nepochybné, že se Stalin zásluhou rozvědky dozvěděl o pravé příčině vzniku povstání
a proto dlouho odmítal povstalcům jakkoliv pomoci. Tím, že Rudá armáda před útokem na střední Evropu odpočívala a sbírala síly, bylo rozhodnuto. Povstání bylo rozdrceno a utopeno v krvi. Varšavské povstání rozzuřilo i německého vůdce a tím pádem i jeho nohsledy. Heinrich Himmler nařídil hned na začátku povstání naprosté zničení města a vyhlazení veškerého jeho obyvatelstva, a to bez rozdílu, zdali se připojilo k povstání či nikoli. Tento jeho rozkaz německé jednotky, jednalo se převážně o jednotky SS, vzorně plnili. Od počátku povstání masově vraždili nejen válečné zajatce, tedy povstalce, ale i nezúčastněné civilisty. Ušetřeny nebyly například ani ošetřovatelky a dokonce ani nemluvňata. Proto povstalci bojovali až do úplného konce. A protože dokázali Němcům vzdorovat velmi houževnatě a přitom způsobili Němcům těžké ztráty, místní varšavští velitelé se rozhodli tento nesmiřitelný postoj revidovat. Tedy varšavští velitelé německé armády. Dne 2. října bylo vyhlášeno příměří. 3. října v 5 hodin ráno vstoupila v platnost kapitulace povstalců, která byla smluvena tak, že se bude se zajatci zacházet v souladu se ženevskými konvencemi. Bezprostředně po kapitulaci povstalců byla dohoda zhruba respektována, ale později na ní Němci zapomněli a opět začali masově vraždit a ničit město. Důsledky povstání byly pro Polsko strašlivé. Byla zdecimována elita polského národa, respektive ten zbytek, který ještě přežíval po letech naprostého teroru. Zemřelo až 225 tisíc civilistů. Německé zdroje uvádějí 120 tisíc, ale Poláci sami 225. Jak jinak, že? Přes 700 tisíc lidí bylo vyhnáno z města a Varšava byla srovnána se zemí. Mezi mrtvými bylo velké množství mladých lidí a hlavně inteligence. Tito lidé totiž tvořili většinu bojových jednotek. Rozdrcené polské povstání zároveň znamenalo téměř úplné vybití centrálních struktur polského podzemního státu a zemské armády, a tyto organizace tím pádem v klíčovém okamžiku, kdy se rozhodovalo o budoucnosti země, přestaly být konkurenceschopným oponentem nastupující komunistické moci, která si svou moc upevnila po osvobození Polska od nacistů Rudou armádou. A teď se opět vracím k letní ofenzívě Rudé armády při operaci Bagration. Již jsem se krátce zmínil o tom, že její součástí bylo i několik menších, ale i tak významných operací. O Lvovsko-Sandoměřské jsem hovořil a nyní se podívám na baltickou operaci. Ta probíhala od 14. září do 24. listopadu 1944 a jejím cílem bylo dobytí a znovu obsazení Estonska, Lotyšska a Litvy. Od dubna roku 1944 se Rudé armádě podařilo prorazit v rámci Leningradsko-Novgorodské operace konečně blokádu Leningradu a ihned postoupit až k hranicím Estonska. V rámci operace Bagration zde pak byly další útoky v menším rozsahu. Hlavní ofenzíva do pobaltských zemí nastala až v rámci zmiňované baltické operace. Ve dnech 14. až 17. září 1944 začal útok Leningradského 1., 2. a 3. běloruského frontu proti přibližně 900 000 rudoarmějců. Zde stálo 730 tisíc příslušníků Wehrmachtu a jednotek Waffen-SS. A jako obvykle v této fázi války měla Rudá armáda významnou převahu v dělostřelectvu, tancích i letadlech. První útok směřoval na Rigu a měl za úkol rozdělit německá vojska na dvě skupiny. Následoval útok na Tallinn a Klaipedu, zatímco 3. ukrajinský front útočil na Prusko. Rudá armáda poté obklíčila Rigu, ale velice úspěšně a tvrdě se bránila. A stejná situace se vyskytla i u Klaipedy,
kde se také německé jednotky urputně bránily. Tyto snahy byly vedeny slibem, že budou po moři evakuovány do Německa. Nikomu z německých vojáků se totiž nechtělo do ruského zajetí. Moc dobře věděli, především veteráni, kterým se podařilo přežít strašlivou ruskou zimu, že jejich internace v gulazích na Sibiři by sotva přežili. A ti noví až příliš dobře věděli, jakých zvěrstev se na ruském civilním obyvatelstvu dopouštěli a ruskému zajetí se chtěli za všech okolností vyhnout. Následný útok na Estonsko byl ukončen dobytím dne 26. září a poté provedly sovětské paralizantní brigády výsadek na západoestonské souostroví a také je dobily. Klaipedu pak Rudá armáda dobila dne 22. října a sovětská ofenzíva byla dovršena 24. října. V Pobaltí tak zůstaly uvězněné německé jednotky pouze v Kuronsku, které Rudá armáda neprodyšně obklíčila, ale nechtěla riskovat ztráty, protože byly velmi dobře opevněné a také nedobývala. Přibližně 200 tisíc německých vojáků tak v Kuronsku přežívalo za velmi špatných podmínek. A tyto jednotky kapitulovaly až v květnu 1945 současně s ukončením války. Těmto vojákům se ale stejně nepodařilo vyhnout se sovětskému zajetí. Obsazení a ovládnutí Pobaltí mělo důsledky nejen vojenské, ale i politické. Sovětská vojska stanula na hranicích Pruska, tedy území Třetí říše, přičemž v některých místech již do příhraničních oblastí východního Pruska pronikly. Sovětská baltská námořní flotila již měla otevřené dveře ke všem akcím v Baltském moři, protože byly odstraněny protiponorkové zátarasy a mohla využívat přístavy všech pobaltských republik a díky tomu začala vést efektivní boj proti německým námořním silám Baltu. Mezi nejznámější akce sovětské flotily patří potopení německých lodí Wilhelm Gustloff a generál von Steuben ponorkou S-13 či potopení dopravní lodi Goya ponorkou L-3. Ale o válce na mořích si budeme povídat podrobněji na závěr celého cyklu. I baltská operace byla, jak jsem říkal, součástí velké operace Bagration a na důsledky této úspěšné ofenzivy se nyní podívám podrobněji. Porážka v bitvách této operace měla pro hitlerovské Německo nedozírné následky. Sovětská vojska měla otevřenou cestu jak na Balkán a do Maďarska, tak zejména do Polska a dále ve směru Berlín. Wehrmacht již pozbyl nejen své prestiže, ale především většiny svých vojáků i techniky. Během této operace Rudá armáda zajela několik desítek tisíc vojáků a též 20 generálů a vysokých důstojníků. Stalin je o něco později nechal potupně pochodovat i ve svých honosných generálských uniformách před 10 000 jejich vojáků v Moskvě. Pochod trval několik hodin a probíhal v absolutním tichu. Ani jeden z mnoha desítek tisíců přihlížejících Moskvanů toto ticho neporušil. Přehlídce poražených německých vojsk však přihlíželo i mnoho západních novinářů, kteří do tisku posílali z této akce mnoho fotografií, čímž ponížili i samotného Hitlera. Celý svět si při zhlédnutí i filmových záběrů rozeslaných do celého světa uvědomil, jak Hitler zpočátku po přepadení Sovětského svazu vyřvával, že zanedlouho uspořádá v Moskvě gigantickou přehlídku svých vojsk. Nyní generály a vojáky mohl prohlédnout ve filmu, jak skutečně pochodují ulicemi Moskvy. Ovšem jako zajatci. Porážky německých vojsk na všech frontách vedly některé z vysokých důstojníků k tomu, že vypracovali plán na odstranění Hitlera, který byl proveden neúspěšně dne 20. července 1944. Povíme si o něm podrobněji později. Nyní se podívám na souhrn operace Bagration. Jak jsem říkal, trvala od 22. června 1944 do 29. srpna 1944
a boje se při ní, při této operaci vedly v Bělorusku, Pobaltí, na Ukrajině a v Polsku. Výsledkem několika bitev bylo drtivé vítězství Rudé armády. Na straně Třetí říše byl vrchním velitelem nejprve Ernst Busch a od 28. června pak Walter Model. A objevilo se i jméno německého generála, o kterém bude řeč v části o pravském povstání, byl jim generál Ferdinand Schirner. Na straně Sovětského svazu byl vrchním velitelem maršál Georgij Žukov a spolu s ním pak Konstantin Rokosovský, Aleksandr Vasilievský, Ivan Koněv a Ivan Bagramian. Na německé straně se bitev operace Bagration zúčastnilo 1 700 000 vojáků, z toho 800 tisíc v Bělorusku a Pobaltí a 900 tisíc na Ukrajině. Na sovětské straně se bitev zúčastnilo celkem 3 700 000 mužů a žen, z toho 2,5 milionu v Bělorusku a Pobaltí a 1 200 000 vojáků na Ukrajině. Z těchto čísel je vidět, jakou převahu měl Sovětský svaz. Němci v rámci této velké operace ztratili 490 tisíc vojáků. Ti byli zabiti nebo pohřešováni a dále pak 150 tisíc vojáků bylo zraněno a stejných 150 tisíc jich bylo zajato. Na sovětské straně bylo 178 tisíc mrtvých vojáků, 578 tisíc zraněných a Sověti ztratili 2957 tanků a samohybných děl, 2477 děl a minometů a 822 bojových letadel. Na německé straně ztráty techniky uvedeny nebyly. V rámci operace Bagration se uskutečnily i další operace, kterými Rudá armáda začala vyhánět nacistická vojska ze země, ale i osvobozovat další nacisty okupované anebo spolupracující země. Dne 20. srpna 1944 začala Jasko-Kišiněvská operace, která zničila Wehrmacht v Moldávii a Rumunsku. Podívejme se na tuto operaci podrobněji, abychom měli co nejvíce zmapovaný průběh druhé světové války. Tato operace trvala od 20. do 29. srpna 1944 a směřovala nejen proti německým, ale i rumunským vojskům. V důsledku porážky se zroutila rumunská fašistická vláda. Rumunsko kapitulovalo a na závěrečné měsíce války se přidalo k vítězící straně. Plně tak Rumunsko kopírovalo postoj i Itálie. Když v srpnu 1944 stála Rudá armáda na pomezí Ukrajiny a Rumunska, respektive bývalé Moldavské sovětské republiky, neboť tuto bývalou zemi Sovětského svazu uchvátilo fašistické Rumunsko, stála proti ní německá 6. armáda pod vedením generála Fretra Picka a neměla o připravovaném sovětském útoku ani tušení a v klidu si odpočívala. Dne 20. srpna zahájila vojska 2. ukrajinského frontu čítající 92 pěších divizí, 6 tankových a mechanizovaných sborů mohutnou ofenzívu. Proti tomuto ohromnému uskupení stála německá skupina armád Jižní Ukrajina o síle asi 500 000 mužů a rumunská armáda, která měla přes 400 tisíc vojáků. Zpočátku se ofenziva zaměřila spíše na průzkum bojem, takže se Němci domnívali, že se jedná o menší operaci místního významu. Jenomže vojska generála Rodiona Malinovského zaútočila severozápadně od města Jasy a rychle postupovala k řece Prutu, a tu také na několika místech pohodlně bez problémů překročila. Již dříve měl 3. ukrajinský front předmostí na západním břehu Dněstru poblíž Tiraspolu, měl tam to předmostí vybudované a opevněné, a na něm se tudíž současně zaútočil tento front východněji. Německá a rumunská vojska se urputně bránila, ale postupu Rudé armády již nebyla schopná se ubránit ani zamezit. Sovětům se do dne 23. srpna podařilo postoupit na jih a obklíčit hlavní město Moldávie Kišiněv. Téhož dne, tedy 23. srpna 1944, rumunský král Michal I. provedl státní převrat. Sesadil premiéra maršála Antoneska
a přikázal rumunské vládě ukončit bojové akce proti Sovětskému svazu. Rumunští vojáci svého krále mile rádi poslechli a složili zbraně. Nikomu se přece nechtělo umírat za čím dále více nenáviděné nacisty. Tím pádem se celá fronta zhroutila a Rudá armáda tak mohla celé Rumunsko osvobodit od zbytku německých vojsk. Operace byla oficiálně ukončena 29. srpna, avšak až do 31. srpna byly obsazovány zbytky rumunského území, kde se bránila z části německá a z části i zbytky rumunské armády, které zůstaly věrní nacistům. Tato operace dopadla pro Sovětský svaz výborně a Rodion Jakovlevič Malinovský byl za něj jmenován Stalinem maršálem Sovětského svazu. Nová rumunská vláda se přihlásila do spojeneckého svazku se Sovětským svazem, vyhlásila německou válku a jeho armáda pak až do května 1945 bojovala po boku Rudé armády a mimo jiné se také podílela na osvobozování naší republiky. Tato operace však ještě měla dohru. Po obsazení Rumunska a jeho přeběhnutí na druhou válčící stranu vyhlásil Sovětský svaz 5. září 1944 válku fašistickému Bulharsku. Předtím to totiž ještě neučinil. To sice bylo spojencem Německa a podílelo se na okupaci Jugoslávie a Řecka, ale ve vztahu k Sovětskému svazu zůstávalo Bulharsko neutrální. Dne 8. září téhož roku Rudá armáda překročila bulharské hranice a následujícího dne vypuklo v Bulharsku prosovětské povstání, které svrhlo fašistickou vládu, nastolilo vládu s komunisty a okamžitě se stalo spojencem Sovětského svazu a i Bulharsko i hned vyhlásilo německou válku. Jasko-Kišiněvská operace stála Rudou armádu zhruba 15 000 mrtvých a 55 000 zraněných vojáků. Druhá strana, počítáno dohromady německé i rumunské ztráty, přišla o 20 000 mrtvých, 72 000 zraněných a nezvěstných a Rudá armáda při této operaci zajala celkem 180 000 nepřátelských vojáků. Zatímco Němci byli odváženi do zajateckých táborů v Sovětském svazu, Rumuni byli zařazeni do protiněmecké rumunské armády a bojovali tak po boku svých nedávných nepřátel. I to se ve válce často stává. A nyní bych se ještě podíval na jednu operaci, ve které byla nasazena Československá svobodová armáda. Jedná se o Žitomirsko-Berdyčevskou operaci. Naše východní armáda se ale též zúčastnila i další operace, a to Korsuň-Ševčenkovské operace, a i na tu se v krátkosti podívám. A nyní ještě k té první. Ještě dříve si ale zrekapitulujeme stav v polovině roku 1944. Ocitli jsme se v době, kdy po několika mohutných a dalších menších operacích přenesla Rudá armáda boje mimo území vlasti. Ty se nyní odehrávaly v Polsku, Rumunsku, bývalé Jugoslávii, ale i ve Finsku a u nás i v severním Norsku. Finsko, které se Sovětským svazem bojovalo ještě před začátkem války, po silném úderu na Vipurský záliv, raději se Sovětským svazem uzavřelo 5. září mírovou smlouvu, ovšem již za výhodných, a to velmi, podmínek pro vítězný Sovětský svaz. A rychle se měnila zahraniční politika i u dalších států. Význam Rudé armády, její síla a praktická nadvláda nad střední a východní Evropou silně ovlivnila politiku dalších států. O přeběhnutí Rumunska jsem již hovořil, stejně taky o Bulharsku, ale politiku změnilo i Turecko. To přerušilo veškeré styky s třetí nacistickou říší a fakticky se staly neutrální. Rudá armáda se 1. října 1944 dostala přes Rumunsko až k Temešváru a u Brašova a Debrecína a Segedína sváděla s Němci a maďarskou armádou tvrdé boje. Nakonec byly fašistické jednotky poraženy a maďarští političtí vůdcové se rozhodli také přejít na stranu spojenců, převážně Sovětského svazu. Fašistický maršál Mikloš Horty byl nucen 16. října 1944 odstoupit z vedení státu, ale i pak pokračoval po boku Němců v boji i s částí maďarské armády, která zůstala věrná nacistické ideologii.
Rudé armádě kladl velký odpor, ale ta se nakonec do prosince dostala až k Budapešti, kde se rozpoutala celá série tvrdých bitev, které ovšem nezabránili tomu, aby nebylo město obklíčeno a nakonec dobyto. Na podzim roku 1944 začala Karpatsko-Dukelská operace, o které jsem již hovořil při vsuvce o naší svobodově armádě. Součástí této operace bylo i Slovenské národní povstání, o kterém se též budu podrobněji zmiňovat. A nyní již o Žitomirsko-Berdyčevské operaci. Zmiňuji se o ní především proto, že se jí zúčastnili naši bojovníci. Tato operace probíhala ve dnech 24. prosince 1943 až 14. ledna 1944. Naše armáda, která se vyznamenala již u Sokolova a v dalších bitvách, si již u sovětského velení získala velkou vážnost. Po odpočinku byla nasazena na tuto operaci a dne 30. prosince v časných ranních hodinách zahájili naše jednotky útok na vesnici Rudu, kterou se předtím dvakrát neúspěšně pokoušeli dobít prapory 78. střeleckého pluku Rudé armády. Naši samopálníci v bílých maskovacích oděvech pronikli do týlu jednotek Waffen-SS, čímž mezi nimi vznikla panika. Němci vůbec o našich vojácích ve svém týlu nevěděli, zmatkovali a tím umožnili postup rojnicím prvního praporu. Cestu se jim snažila prostřílet naše tanková skupina, která ovšem byla příliš rychlá, a tak se stalo, že se dokonce ocitla v obklíčení. Z tohoto sevření se za pomoci našich statečných samopálníků nakonec se vymatnila, ovšem zaplatila za to ztrátou dvou tanků s posádkami a dalších 25 samopálníků. V 16 hodin odpoledne byla vesnice osvobozena a naši vojáci po krátkém odpočinku pokračovali směrem na Bílou Cerkev. Po postavení pontonového mostu přes řeku Ros zahájila naše jednotka 31. prosince ve 14 hodin útok na Bílou Cerkev. Chybělo však těžké dělostřelstvo a útoky byly odraženy, takže musel být útok zastaven. Po přisunutí těžkého dělostřelstva boje opět vypukly a byly velice tvrdé. Dne 4. ledna 1943 byla Bílá Cerkev našimi vojáky dobita. Naše jednotka v těchto bojích ztratila 411 vojáků, z toho bylo 66 padlých, 270 raněných a 75 nezvěstných. Dále jsme ztratili 4 tanky, 3 obrněné automobily a 4 protiletadlové kanóny, 1 houfnici, 1 velkorážný kulomet a mnoho lehkých zbraní. Nepřítel na tom však byl mnohem hůře. Němci měli 1050 padlých, bylo zničeno 5 samohybných děl, další naši vojáci v počtu 3 ukořistili, tedy 3 samohybná děla ukořistili, a bylo zničeno 17 tanků a sestřelena 3 letadla. Dále bylo zničeno velké 150 mm dělo, celé 4 baterie lehkých polních děl, 1 minometná baterie, 52 lehkých a 63 těžkých kulometů a dále bylo zničeno 67 německých aut a v bitvě na německé straně zahynulo i 95 koní. Brzy po této pro naše vojska úspěšné operace byly zase nasazeny do další. Tentokrát se jmenovala Korsuň-Ševčenkovská operace. Trvala od 24. ledna do 17. února 1944. Po předešlé bitvě sovětská vojska spolu s naší armádou postoupila ze severu hluboko do boku německého ustoupení v prostoru města Korsuň. Po mohutné dělostřelecké přípravě začal 25. ledna útok 2. ukrajinského frontu maršála Koněva. Němci zpočátku odolávali, ale po zásahu gardové tankové armády generála Rotmistrova došlo k několika průlomům ve frontě. Mohutné tankové svazy rychle postupovaly a dne 28. ledna se spojili u vsi Zvenihorodky v takzvaném Korsuň-Ševčenkovském kotli. Tam zůstalo uvězněno 56 000 vojáků Wehrmachtu a Waffen-SS. Sovětské velení se mylně domnívalo, že se v kotli nachází mnohem silnější vojenské uskupení a proto útok na kotel zastavilo a čekalo na posílení dalšími jednotkami. Uzavřené jednotky však chtěl vysvobodit i Hitler a proto tam stáhl od Nikopolu Šernerovu armádu. Jenže 1. února se výrazně zhoršilo počasí.
a u Nikopolu to také začalo hořet a tak se pomoc nekonala. Části obklíčených sil se podařilo překvapivým útokem na Sověty neočekávaným směru probit z obklíčení, byť za cenu velkých ztrát. Ti, co přežili, tedy němečtí vojáci, se poté připojili k dalším německým uskupením. Kotel byl pak Rudou armádou a našimi jednotkami 17. února zlikvidován. V Kotli zahynulo 55 tisíc Němců, 18 tisíc bylo zajatých, na straně Rudé armády a naší jednotky, počítáno dohromady, bylo 24 tisíc vojáků mrtvých nebo pohřešovaných a 55 902 zraněných. Německá vojska přišla i o veškerou výzbroj, výstroj a zásoby. Vážení přátelé, o dalším vývoji druhé světové války na východní frontě si povíme opět až za týden.